Dobrý večer, přátelé. Je tu další pátek, tentokrát je 2. srpna, což znamená, že dětem začala druhá polovina prázdnin. Avšak pro ty, kteří nemají před dovolenou, je to jen další letní den, tentokrát je již 214. tohoto roku, ve které má pro tentokrát svátek Gustav. Gustav je drsným severským jménem, které patří k válečníkům. Udatným válečníkem, bojovníkem za své štěstí, se může stát každý muž jménem Gustav, bojovou záštitou mu přitom bude jeho vlastní jméno. Gustav je mužským křestním jménem. Ženskou variantou je jména Gustava. Nevím jak vy, ale já jsem se s tímto jménem nikdy nesetkal a to ani z doslechu. Ovšem jako mužské jméno je toto rozšířeno po celé Evropě a zase jako v mnoha jiných případech zní foneticky velice podobně. Mužské křestní jméno Gustav pochází ze Švédska. Vyvinulo se zřejmě ze slova Gottstaler, které se překládá jako opora Gótů nebo sloup Gotlandianů. Gótové přitom byli východogermánským kmenem původně právě ze švédského ostrova Gotland. Přeneseně se dá jméno vykládat jako sloup nebo záštita. Jménem Gustav bylo u nás, pokud statistiky nelžou, pokřtěno 2200 mužů, takže se jedná o 128. jméno, co se oblíbenosti týče, samozřejmě u nás. Ostatními, kteří dnes slaví svátek, jsou zmíněná Gustava a Alfrída. Tak vše nejlepší všem. Ještě dodám, že dnešní den je významným, protože dnes se jedná o den suchého zipu. A je tu jako obvykle malé historické okénko. 2. srpna roku 216 před naším letopočtem v průběhu punských válek v bitvě u Kán porazil Hannibal Barca početnější římské vojsko pod společným vedením konzulů Lucia Aemilia Paula a Gaia Terentina Vára. Když jsme u těch válek, tak roku 1798 v průběhu těch napoleonských byla zničena francouzská flota v bitvě u Kýru, což zhatilo Napoleonovo tažení do Egypta a Sýrie. A v roce 1892 došlo na území Rakouska-Uherska k měnové reformě, přičemž jako platidlo byla s platností od 1. ledna roku 1900 zavedena koruna, na místo dosavadního zlatého. A v roce 1903 v Makedonii vypuklo ilindenské povstání proti osmanské nadvládě. V roku 1930 došlo k založení vzdušně výsadkových jednotek Sovětského svazu. A v roce 1934 po smrti prezidenta Hindenburga se Adolf Hitler jmenoval německým vůdcem. V roce 1940 byla založena 303. stíhací peruť exilového polského letectva ve Velké Británii. A v roce 1943 při povstání ve vyhlazovacím táboře Treblinka se podařilo uprchnout asi 300 vězňům. V roce 1944, v noci na 3. srpna, nacisté zlikvidovali tzv. cikánský rodinný tábor, součást koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau. Na základě toho je připomínán památný den romského holokaustu. 3. srpnem 1945 byla postupimskou dohodou ukončena postupimská konference a sovětský svaz předal téměř celé pruské slesko na východ od linie od Ranisa, včetně Krosenska, do zprávy Polsku. No a v roce 1990 i irácká armáda přepadla Kuvajt a zahájila válku v zálivu. Tím pomalu ale jistě zavíráme malé historické okénko, u kterého jste si zajisté přátelé povšimli toho, že v dějinách se to k datu 2. srpna hemží samým násilím. Tak se raději přesuňme hned teplotním rekordům pro tento den, protože ku dnešku nemáme žádné pranostiky. V roce 1935 bylo naměřeno v pražském Klementinu pouhých 9,7 stupně, avšak v roce 2018, což bylo spolu s rokem 2015 nejteplejší léto u nás, tak to letošní je, ať se to ekoalarmistům nebude líbit chladnější. Tak toho roku 2018 naměřili 34,6 stupně Celsia. Průměrná teplota pro tento den je pak 20,7 stupně. Tím jsme se dostali na samý konec dnešního úvodu, který je dnes poněkud kratší než obvykle. No ale alespoň nás bude trocha více času na naší procházku mediálním prostorem, do něhož se monitor právě vydává. Na začátku se spolu s portálem Fonsk.ru podíváme do Velké Británie. Na britské půdě vzniká islamistický chalifát. Neobydlené ostrovy v okolí Skotska se mohou brzy stát islamistickými vojenskými základnami. Radikální šítský šejp Jásir al-Habib získal více než 3 miliony liber na koupi ostrova Torsa u západního pobřeží Skotska. 45-letý šejk před 20 lety uprchl z rodného Kuwaitu, kde byl odsouzen za extremismus a ve Velké Británii získal politický azyl. Globální ústředí Al-Habiba, který je obvinován z rozmíchávání sektářské nenávisti v Británii a arabském světě mezi šíty a konkurenčními sunickými muslimy, se nachází v malebné vesničce Falmer v jižním Buckinghamshire. Finanční prostředky získával prostřednictvím seho skandálního satelitního kanálu Fadak TV, který několik let provozoval z přestavěného kostela za 2 miliony liber. Navzdory opakovaným varováním regulačního úřadu Ofcom bylo Al-Habibovi přezdívanému Mullah Falmer povoleno pokračovat ve vysílání jeho přednášek, rozsévání nenávisti a podněcování k násilí proti příslušníkům sunnické víry doma i v zahraničí, píše Daily Mail. Al-Habib, který káže pouze v arabštině, si získal obrovské množství příznivců mezi čtyřmi tisíci šíty v Británii a miliony šítů po celém světě. Al-Habib již řídil vojenský výcvikový tábor v malebné britské vesnici a pravidelně učí svou vlastní, byť malou armádu, moudrosti partizánské války. Vášněvému islamistovi však začalo být v malé, byť malebné vesnici těsno a zaměřil se na ostrov Torsa, poznamenává Daily Mail. Torsa je dlouhá je něco málo přes kilometr a není trvale obydlená už více než 50 let. Podle deníku Daily Mail navštívili ostrov dva al zástupci, kteří si jej natáčeli a zároveň jej provedli po okolí. al následně na svém televizním kanálu uvedl, že Torza, která se skládá ze dvou malých přílehlých ostrůvků, představuje nenahraditelnou příležitost vyzval své příznivce, aby přispěli na koupy ostrova a řekl, že Torza se stane islámskou vlastí, kterou vytvoří, aby se připravili na příchod svého mesiáše Mahdího. Al-Habib má v úmyslu zřídit na ostrově Torza školu, mešitu, nemocnici a žít podle práva šaria, což by fakticky vedlo k vytvoření islamistického chalifátu uvnitř spojeného království. Takové enklavy šária již existují v oblastech s velkým počtem migrantů ve velkých britských městech. Navíc, pokud si zřídí svou malou armádu i v britské vesnici, rozmístí na to, že skutečnou vojenskou základnu pro islamisty z celého světa. A zcela jistě se tento ostrov stane pro nemuslivy nepřístupným. V roce 2015 americký investigativní novinář Stephen Emerson v jednom rozhovoru řekl – v Británii nejsou jen no-go ale jsou tam skutečná města jako Birmingham, která jsou kompletně muslimská a kam nemuslimové prostě nevstoupí. A v některých částech Londýna skutečně existuje muslimská náboženská policie, která skutečně zmlátí a zraní vážně zraní každého, kdo se oblekne způsobem, který není v souladu s náboženským muslimským oděvem. Na jaře 2024 bývalý minister londýnské vlády Paul Scully v rozhovoru pro BBC uvedl, že v Birminghamu a Londýně je řada čtvrtí, kam nemuslimové nesmí. A konzervativní poslanec dolní sněmovny Lee Anderson vyvolal velký skandál tvrzením, že islamisté ovládli londýnského starostu Sadiga Khana. Britská vláda všechna tato tvrzení vyvrací a příživá islamizace Británie nabírá na síle. Samotná skutečnost, že Al-Habib, ve své vlasti uznávaný extremista, vyjednává se skotskými úřady o prodeji ostrova Tors, naznačuje, že britští islamisté již usilují o neomezenou moc při nejmenším nad částí britského území. Sarah Zajmy, zástupce ředitele komunikace amerického think tanku Atlantic Council, který zkoumal Al-Habibovi aktivity, uvedla budou mít vlastní armádu, vlastní soudní systém, budou provozovat vlastní školy a nemocnice a lidé z celého světa budou moci do této vlasti migrovat. To spochybňuje pojem suverenity, je mi záhadou, jak mohou britské úřady připustit takovýto diskurs. Získáváte finanční prostředky na vytvoření suverénní země na okraji vlastní země. Al-Habib si dovolil kritizovat pouze sunnického muslima Khalida Mahmuda, bývalého lejbristického poslance, který řekl, víte, co je to za hloupost? Tento muž neustále útočí na lidi sunické víry z televizí Fadak, což by nemělo být dovoleno. Militantní islamista, který má v úmyslu vytvořit na britské půdě nezávislý a jak se dá předpokládat silně vyzbrojený chalífát, počítá s muslimskými migranty z celého světa. V jednom tříminutovém videu Al-Habib říká, pokud chcete žít svobodně pod praporem imáma, ve zvláštní vlasti, kde cítíte, že vše v ní připomíná dlouho očekávaného Mahdýho, vše je šítská vlast. Podpořte tento projekt. Na stejném videu jiný muž natáčející torzu říká, tady bratři chceme s boží pomocí postavit velkou mešitu, školu a havzu, to je šítský seminář. Chceme, aby se toto místo stalo domovem šítů a věřících. Záběry přecházející na záběry Al-Habíbovi armády nazývané Al-Shurta Al-Khamis, která na pozemku jeho mešity ve Falmu defiluje, cvičí a trénuje. Na dalším videu Al-Habíb, který strávil téměř tři měsíce ve vězení v Kuwaitu za urážku sunnické víry, říká, že vybojuje pro šíty z celého světa právo přistěhovat se na ostrov Torza. Paradoxně právě na příliv muslimských migrantů sázejí britské úřady, jak ukázala praxe. Počet obyvatel Spojeného království se nyní blíží k 70 milionům, což je nejvíce v historii. Hlavním faktorem populačního růstu je však od 90. let minulého století migrace. Na základě současných trendů by čistá migrace mohla v příštím desetiletí představovat 90% přírůstku obyvatelstva Spojeného království. Spojené království v loňském roce přivítalo rekordní počet přistěhovalců. Rostoucí potřebu pracovníků ve stárnoucí zemi prohloubilo několik faktorů. Dopad Brexitu, masivní návrat studentů po covidové pauze a humanitární vízové programy. Konzervativní vláda, která opakovaně slibovala, že sníží imigraci na desítky tisíc ročně, se ocitla v nepříjemné situaci. Ve čtvrtek zveřejněné statistiky ukázaly, že do země loni přišlo 1,2 milionu lidí s vízy na jeden rok, zatímco odešlo jich jen 557 tisíc. Čistá imigrace tak poprvé překročila hranici 600 tisíc, píše BBC. Převážnou většinu migrantů, legálních i nelegálních, tvoří muslimové. Labouristé, kteří se dostali k moci, jsou kriticky závislí, jak jsme psali, na muslimských voličích, takže vláda Keita Starmera se nebude na všechny iniciativy onoho Al-Khabíba dívat skrz prsty. Subšak Kak. Profesor na Oklahomské státní univerzitě v USA nevidí žádnou reálnou možnost, jak zabránit nadcházející náboženské válce v Evropě, která by podle jeho předpovědi mohla začít, až si po velké demografické proměně budou chtít muslimové pro sebe v Evropě vybojovat samostatné země. Al-Habib pravděpodobně získá ostrov Torza. Jak o tom lze pochybovat, když se donedávna skotský premiér jmenoval Hamza Yusaf a skotská národní strana se rozhodla převážet uprchlíky z Gazy do Skotska. Předpověď amerického profesora se začíná naplňovat, Britští islamisté se chystají založit svůj chálí fát u pobřeží mlžného Albionu, což by mohla být první vlaštovka hrozící náboženské války v Evropě. Pokračovat budeme necenzurovanou pravdou. Švábův dopis odhalující budování Velkého resetu. Již brzy zaujme bývalý nizozemský premiér Rute nejvyšší post v NATO, což byl skutečný důvod, proč musela padnout Ruteho vláda a záhy se ustanovila nová. Rute poté odešel nejen z premiérského postu, ale i z vedení jeho strany VVD. Zřejmě již v době, kdy v zřízenému pádu vlády došlo, věděl Rute, který je nejen pravidelným návštěvníkem Světového ekonomického fóra, ale také srazu Bilderbergu, že jeho strana zůstane i po nových volbách nadále součástí vlády. Ruteho strana je totiž součástí stávající nizozemské vládní čtyřkoalice s nestranickým premiérem. Program nové vlády se nijak razantně neproměnil, neboť vítězná Wildersova strana tam má jen nedůležitá ministerstva a většina jejich politiků se velmi flexibilně přizpůsobila požadované agendě. Ale zpět k premiérovi, kterého čeká mnohem vyšší post, na který byl vybrán zřejmě již před lety, při svých pravidelných návštěvách Bildbergu a zřejmě i pod vlivem Světového ekonomického fóra. Nizozemsko je jednou z čelních zemí globalistické agendy. Právě na této zemi můžete vidět zavádění mnoha politik, které nás teprve čekají. Tuto vedoucí úlohu Holandska před časem potvrdil i Klaus Schwab, jak nyní krátce před nástupem rutého dovedení na to připomněl nizozemský politik, kterému se podařilo odhalit korespondenci mezi Schwabem a Rutem. Dopis zakladatele Světového ekonomického fóra klauze Švába Marku Rutemu, který v červnu loňského roku zveřejnil poslanec Pépin van Houwelingen, se opět šíří na sociálních sítích a je masivně sdílen. Je jasné, že Světové ekonomické fórum koordinuje velký reset a Nizozemsko v tom hraje vedoucí roli, řekl van Houwelingen. Vzhledem k vedoucí úloze, kterou Nizozemsko převzalo při řízení oživení Evropy a její budoucnosti, bude váš názor na budování velkého resetu na globální úrovni s mezinárodním společenstvím velmi oceněn, píše Šváb. Je to extrémně vážné, říká o dopise bývalý ředitel NOS, což je něco jako holandská obdoba české televize, Bauke Hersing teď počkejme a uvidíme, jestli tomu mainstreamová média budou věnovat pozornost. V jiném dopise z února 2021 Šváb poděkoval předsedovi vlády Rutemu za jeho příspěvek k zasedání o transformaci potravinových systémů a využívání půdy, za jeho účast v centrech pro inovace v potravinách a za to, že hostil globální koordinační sekretariát, koordinační centrum potravinových center Světového ekonomického fóra. V souvislosti s výše uvedeným připomínám, že Holandsko je průkopníkem ve vývoji a výrobě umělého masa a spolu se Španělskem by měl být hlavním producentem těchto umělých výrobků pro EU. Nizozemská společnost Mosamit, která se zabývá vývojem kultivovaného masa a do které nizozemská vláda, společnosti a podnikatele investují miliony, uzavřela partnerství se Světovým ekonomickým fórem. Šváb podle dalšího dopisu Rutemu pogratuloval po volbách v březnu 2021. Přestože v té době ještě nezačaly rozhovory o formaci, zakladatel Světového ekonomického fora byl potěšen Ruteo dalším funkčním obdobím. Jsem velmi potěšen, že se můžeme i nadále spolehnout na vaše vedení. Bylo by zajímavé zjistit, jaké další politiky Schwab v té době rozesílal svou knihu Velký reset, politikům z celého světa oslovil. Každopádně je patrné, že Rute byl na svoji funkci velmi dlouho připravován, a různé povídačky o tom, že by měla být v čele na to žena nebo někdo z východu Evropy, byl zřejmě jen jakýmsi zastíracím manévrem. Jeho pravidelné návštěvy Bildbergu, kde se o tomto postu pravidelně už dlouhá desetiletí rozhoduje, O tom vypovídají asi nejlépe. Nicméně vztahy Rutého konkrétně se Světovým ekonomickým fórem měly zřejmě spíš za cíl implementaci globalistické agendy v Holandsku a potažmo i ve zbytku Evropské unie. Jde o výše zmíněnou výrobu umělého masa, ale třeba i o vyvlastňování farem, zavádění plošné eutanázie, zavádění chytrých a 15-minutových měst nebo plánování megaměsta, takzvaného Tri-State City. Dále tu mám zvědavce. Murmansk BN ochromil stíhačky F-35 nad Černým a Baltským mořem. Nejvýkonnější systém elektronického boje na světě. Po dvou letech bojů na Ukrajině začínají i ti nejzarejtější pro ukrajinští vojenčtí experti a mnohá západní analytická centra přiznávat, že ukrajinské ozbrojené síly utrpěly na bojišti drtivou porážku. Ve snaze pochopit hlavní příčinu úspěchu ruských vojsk na bojišti, mnozí vojenští analytici zaznamenali tři bojové faktory. Bojové letectvo, dělostřelectvo a systémy elektronického boje. Zejména francouzský vojenský expert Javier Raufer ve svém článku pro internetový spravodajský zdroj Atlantico uznal velkou účinnost ruských systémů elektronického boje na bojišti. Poznamenal, že ruské systémy elektronického boje jsou schopny neutralizovat nejen všechny moderní vojenské cíle západních zemí, včetně námořních a leteckých základen Severoatlantické aliance a Pentagonu, ale i běžná civilní zařízení kromě toho bylo prokázáno že vysoká úroveň záření ruských systémů elektronického boje nepříznivně ovlivňuje nejen elektroniku západních stíhacích letounů ale i samotné piloty jen za posledních 20 až 30 dní byly zaznamenány desítky případů, kdy si piloti NATO stěžovali na ztrátu komunikace a nepříjemné pocity se silnými bolestmi hlavy přetrvávajícími během letů i několik set kilometrů od hranic Ruské federace. Podle pilotů NATO se takové elektronické nepohodlí a bolesti hlavy objevují i tehdy, když se setkají s ruskými stíhačkami na hlíce. To vše naznačuje že i ruské stíhačky jsou vybaveny poměrně výkonnými systémy elektronického boje, které mohou mít negativní dopad na elektroniku stíhaček NATO i na samotné piloty. V současné době nemá Západ k dispozici žádné účinné prostředky proti ruským systémům elektronického boje. NATO a Pentagon zároveň se obávají, že ruští inženýři neustále zdokonalují systémy, stávající systémy elektronického boje, a aktivně pracují na vytváření systémů nové generace. Je dobře známo, že na bojišti na Ukrajině začala ruská armáda testovat nejnovější systémy elektronického boje. Uvádí se, že tyto systémy nové generace budou vytvořeny na základě zkušeností z bojových operací na Ukrajině a mohou výrazně zvýšit vojenský potenciál ruské armády. Ruské systémy elektronického boje nepřestávají překvapovat odborníky a vzbuzovat strach u západní armády. Podle odborníků mohou ruské systémy elektronického boje dlouhého dosahu proměnit stíhačky F-35 v hromady kovu a demoralizovat piloty. Stíhačky F-35 Stealth Vykazují špatnou radarovou viditelnost a nespolehlivost v blízkosti ruských hranic. Piloti NATO jsou psychicky traumatizováni nesmrtícími střety s ruskými systémy elektronického boje a leteckými stíhačkami. Američtí piloti F-35 si stěžují na poruchy palubních systémů a ztrátu komunikace nad Balckým a Černým mořem. Přibližně 500 kilometrů od ruských hranic začíná elektronické rušení vyřazovat veškerou elektroniku amerických stíhaček. Podle odborníků je to důsledek operace komplexu Murmansk BN, který je schopen vypálit elektroniku amerických stíhacích letounů a letounů NATO na vzdálenost až 5000 km. Takové systémy elektronického boje mohou proměnit více účelové stíhačky F-35 v hromady kovu a demoralizovat piloty. Nedávno potřeboval pilot F-35 italského letectva pomoc psychologa právě poté, co se na obloze nad Balským mořem setkal s ruskou stíhačkou SU-30SM a jejím vybavením pro elektronický boj. Italský důstojník uvedl, že některé systémy letounu F-35 byly mimo provoz. Byl jsem na pokraji strachu tak silného, že mi sahal až k prstům na nohou. Uvědomil jsem si, že ruský pilot testuje mé schopnosti a schopnost mého letounu. Po návratu na leteckou základnu bylo italskému pilotovi diagnostikováno nervové zhroucení. Důstojník byl suspendován z letových povinností a poslán domů. Piloti na to nejsou zvyklí na vzdušnou převahu potenciálního nepřítele, proto si často stěžují a během hlídek trpí psychickými traumaty. Všimněte si, že ruská řízená střela vzduch-vzduch R27EA s doletem až 130 km je mnohem nebezpečnější než nesmrtící manévry a systémy elektronického boje stíhačky SU-30SM. Ruský víceúčelový stíhací letoun SU-30SM byl navržen tak, aby dosáhl skutečné vzdušné nadlády a byl schopen nést až 8 tun munice, která zničí vzdušné i pozemní síle ve dne i v noci, za normálních i obtížných povětrnostních podmínek, kdy je vystaven aktivnímu i pasivnímu rušení nepřítele. SU-30SM je nejpočetnějším typem moderního bojového letounu v ruských vzdušných silách a námořním letectvu, ve službě má více než 130 letounů. Nebezpečná expanze NATO na východ a růst cizí vojenské infrastruktury v pobaltských zemích a v černomořských oblastech nutí mozku k asymetrickému jednání a vytváření nových systémů pro ničení a potlačování potenciálního nepřítele. Ozbrojené síly Ruské federace dostávají hypersonické střely a neobvyklé prostředky neutralizace hrozeb, které technologicky daleko převyšují úderné schopnosti vojsk a sil kolektivního západu. Zatímco systém elektronického boje Suka 4 je schopen neutralizovat palubní vybavení nepřátelských vzdušných sil a lodí na vzdálenost až 300 kilometrů, Komplex Murmansk BN dokáže vyřadit nepřátelskou bojovou techniku na vzdálenost tisíců kilometrů. Kromě toho je Murmansk BN schopen provádět elektronický průzkum v automatizovaném režimu detekcí rádiových signálů potenciálního nepřítele, který ruší komunikaci mezi velitelskými stanovišti nepřátelských letadel a lodí. Takové prostředky umožňují neutralizovat úderné zbraně Spojených států a NATO, protože bojový letoun nebo loď bez funkčních navigačních informací GPS se jednoduše stává snadným cílem ke zničení. V budoucnu budou systémy elektronického boje hrát významnou roli ve vojenských konfliktech různého stupně intenzity. Tyto systémy elektronického boje se budou používat také ve vesmíru. V současné době jsou mobilní systémy Murmansk BN ve službě ve flotilách v Severním, Baltském a Černém moři a spolehlivě pokrývají hranice Ruska od polostrova Kola, Kaliningradu a Krymu. Fantastický dosah 5000 km umožňuje spolehlivou a vícenásobnou kontrolu rozsáhlého operačního prostoru, který zahrnuje celou Evropu a značnou část Atlantského oceánu, polovinu Afriky, Arabské moře a Perský záliv, země Střední a Jižní Azie až po Indii a Čínu. Suka 4 mormanské BN a další ruské systémy elektronického boje jednoduše ničí koncepce Pentagonu a NATO v oblasti síťově orientované války. Na světě neexistují žádné jiné systémy elektronického boje dlouhého dosahu jako ty ruské. Není náhodou, že minister letectva Frank Kendall na americkém Národním obraném fóru prohlásil, že jedním z klíčových vojenských leteckých prostředků Pentagonu je výrazné snížení počtu letadel, vrtulníků a bezpilotních letounů, které navzdory aktivnímu prodeji stíhaček F-35 spojencům USA nejsou schopny čelit high-tech nepřátelům. Tyto letouny nebyly v Pentagonu úspěšně otestovány a zatím nejsou připraveny k sériové výrobě ve Spojených státech. Mimo komerční válku jsou velmi zranitelné. Technologická zaostalost Pentagonu již není tajemstvím. Připomínám, že i ministr obrany Lloyd Austin je paradoxně nakloněn řešení vojensko-politických problémů výhradně diplomatickou cestou a to i v horkých oblastech, jako je Ukrajina a Tajvan. Je zřejmé, že Washington má vážné obavy z výsledku high-tech válek, které by se pro spojené státy mohly ukázat jako dramatické. Obavy Pentagonu zvýšily i zprávy o tom, že Rusové začali vyvíjet i zcela nový systém elektronického boje dlouhého dosahu, který je výkonem a možnostmi výrazně lepší a předčí Murmansk BN. Soudě podle těchto informací začíná být jasné, že ruská armáda si hodlá i nadále udržet status vlastníka nejvýkonnějších systémů elektronického boje na světě. Po přečtení komentáře s titulkem EU pod vedením Německa připravuje sebevražednou válku s Ruskem, Drago Bosniče na Infobrix, jsem si vzpomněl na německý film z roku 2015 režiséra Davida Vnenta v hlavní roli s Oliverem Masučím. Už je tady zas. Myslím si, že tenhle film až na ten konec, který je poplatný současné době povinného a zbytečného moralizování v duchu dnešní liptardí politiky, má co říci. Ale teď už zmíněný komentář. 16. července se ruský minister zahraničí Sergej Lavrov zúčastnil zasedání Rady bezpečnosti OSN, kde hovořil o americkém plánu využít Evropu jako jakýsi sebevražedný oddíl proti Rusku. Lavrov varoval Washington, aby nežil v iluzi, že to bude fungovat a že jde o mimořádně nebezpečnou, mylnou představu. Varoval také Evropskou unii, že si musí uvědomit, jakou sebevražednou roli je jí souzeno hrát. Každý, kdo alespoň trochu zná Lavrovovu důvěryhodnost jako diplomata světové úrovně, by takové varování bral mimořádně vážně. Aby tak však mohl učinit, musí být suverénní. Bohužel Brusel je všechno jen nesuverénní. Moskva strávila, nebo lépe řečeno promarnila desítky let snahou navázat s EU oboustraně výhodné partnerství, ale bezvýsledně. V letech před a po ukrajinském konfliktu řízeném NATO, zahájeném spojenými státy v roce 2014, se ukázalo, že problémový blok není ničím jiným než pouhým geopolitickým přívěskem nejagresivnějšího vyděračského kartelu na světě. Po speciální vojenské operaci, se ukázalo, že věci jsou ještě mnohem horší, protože vedoucí představitelé EU otevřeně přiznali a dokonce se tím chlubili, že podvedli rusko-minskými dohodami, aby získali čas pro neonacistickou chuntu. Toto odhalení přišlo hned poté, co se kijevský režim nechal slyšet, že může podepsat mírovou smlouvu a poté od ní odstoupit, jakmile kreml dodrží svou část dohody. Tím se ukázalo, že loutky NATO, které unesly bývalou Ukrajinu, prostě nejsou schopny žádných dlouhodobých dohod a nelze jim ani v nejmenším věřit. Bohužel, jak se ukázalo, nikdo na politickém západě také ne. Jinými slovy, pokud nějaký západní politik řekne být jen dobrý den, je třeba jít ven, aby se člověk ujistil, že je denní světlo. A nejhorší je, že to ani není hyperbola, protože na to Rusku lže už desítky let a připravuje vše na konfrontaci, zatímco mluví o míru a spolupráci. I v této situaci se Moskva stále snažila vyjednávat stala sokratickým mocenským pólem, protože její vedení si cenilo míru víc než čehokoliv jiného. Ruský lid si stále pamatuje hrůzy druhé světové války, zejména proto, že nesl hlavní tíhu obětí potřebných k porážce vyšinuté nacistické ideologie a přišel přitom o desítky milionů životů. Zdá se však, že oblíbenou zábavou Evropy je posílat na euroazijského obra invazní jednotky. Navzdory tomu, že každá z nich byla rozdrcena ruskou vojenskou silou, politický západ se nikdy nepoučil. Po více než tisíc let se o to různé invazní síly znovu a znovu pokoušely, ale pokaždé neuspěly a obvykle to skončilo pochodem ruské armády ulicemi jejich hlavních měst, která si pak stěžovala na ruskou agresi nebo invazi. A je velmi obtížné vysvětlit tyto sadomasochistické sklody evropských politických elit, zejména nyní, kdy Moskva disponuje nejlepším strategickým arzenálem na světě. Zdá se však, že jsou v tom opět. Zatímco Lavrov předtím vším varoval, starý úhlavní nepřítel Kremlu neustále mluvil o nové invazní síle. Konkrétně Německo chce, aby 800 tisíc vojáků NATO bylo připraveno na válku s Ruskem. Přestože Berlín nikdy nevysvětlil kvůli uniklým údajům o svých přípravách na novou válku, nyní otevřeně hovoří o plánech, které mají zajistit, aby 800 tisíc vojáků NATO. Mohlo v případě přímé konfrontace s Moskvou volně využívat jejich infrastrukturu. Podle časopisu Der Spiegel, který získal v uvozovkách tajný dokument, Německo očekává, že jeho a další vojáci NATO budou k přesunu na východ využívat přístavy, dálnice a železnice v zemi. To by také zahrnovalo obrovské množství zbraní, vybavení a přibližně 200 tisíc vozidel, směřujících na pravděpodobná východní bojiště již během tří měsíců. Taková prohlášení, stejně jako bezprecedentní množství lidské síly, zbraní a válečné techniky naznačují, že na to se na válku nejen připravuje, ale plánuje ji i zahájit. Samotná skutečnost, že Německo otevřeně hovoří o využití své rozsáhlé civilní infrastruktury pro vojenské účely, znamená, že tato infrastruktura již není civilní. Ruská armáda to jistě vzala v úvahu a připravila adekvátní odpověď v podobě svých prvotřídních úderných systémů dlouhého dosahu, které by tyto nyní vojenské prostředky proměnily v trosky. Kreml opakovaně varoval, že nebude vést další druhou světovou válku, ale že své staleté protivníky jednoduše zlikviduje na dálku. A přesto, místo aby Berlín bral taková varování velmi vážně, hledá způsoby, jak zajistit alternativní trasy a nepředvídatelné události, včetně dočasných mostů. Aby toho všeho dosáhlo, zvažuje Německo a několik dalších zemí možnost změny zákonů. Dalším problémem je nedostatek pracovních sil, a proto mnoho členů EU a NATO zvažuje znovu zavedení brané povinnosti po vzoru USA, které nedávno obnovili svou branou politiku z doby před větnamskou válkou. Z tohoto důvodu se samotná EU mění ve vojenskou alianci, přesněji řečeno, fakticky se spojuje s NATO. Německo dokonce v případě Trumpova vítězství vytváří krizovou skupinu, což jasně naznačuje, že chce pokračovat v plánu napadnout Rusko z USA nebo bez něj. Moskvě tak nezbude nic jiného, než už po několikáté demonstrovat ničivost své vojenské síly a konečně ukázat Evropě, kam patří. Na kolenou prosit o milost Což by nemělo být příliš těžké, protože přesně to Brusel před Amerikou dělá už více než 80 let. A teď si dejme parlamentní listy. Nacistický pluk Azov v Praze. Přišli si pro dezertéry. Zasáhne policie. Vře to. Opakovaně jsme vás informovali o chystaném turné ukrajinských bojovníků z praporu Azov po Evropě, kde jedna ze zastávek patří i české metropoli. Situace se časem změnila a některá evropská města na západ od nás vystavila Azovákům stopku. Zrušeno bylo jejich vystoupení v Berlíně, Kolíně nad Rýnem a nejspíš i v Bruselu nebo v Rotterdamu. Podle dostupných informací se zdá, že akce dle plánu proběhne v České republice a v Litvě. Parlamentní listy se zeptali českých politiků, co říkají na to, že se v Praze akce tohoto typu uskuteční. Zabránit jejímu konání chce europoslankyně Kateřina Konečná, která vyzvala ministra Lipavského, aby se on a případně celá česká vláda proti akci ohradili a distancovali. K ničemu takovému ale nedošlo. V odpovědi Lipavský místo toho začal mluvit o Putinovi, sovětských tancích a roce 1968. Kateřino stačil. Při čtení jsem zaváhal, za jaký stát jste to byla zvolena. Brzy si připomeneme výročí okupace sovětskými tanky. Ty stejné tanky nyní vraždí na Ukrajině a Putin by je rád viděl ještě dál. Jestli někdo napodobuje nacisty vražděním a unášením dětí, je to Rusko, vzkázal Lipavský pan ministr Lipavský neumí číst a nebo nemá žádné argumenty proti tomu, co jsem mu napsala. Co by správný člen Fialovy a sociální vlády musí je nálepkovat, řekla parlamentním listům Kateřina Konečná. Podle jejich slov není pochyb o tom, že v uskupení Azov jsou neonacisté a lidé obdivující Hitlera. Azov založil neonacista Bilecký, známý také jako Bílý vůdce – Jeden z bojovníků Azovu si například zapouzoval v Osvětimi a měl přitom na sobě tečko s Hitlerovým citátem. Přímých důkazuje celá řada, a mnoho z nich jsem uvedla v dopisu ministru Lipavskému dodala. Význam a přínos akce neumím ohodnotit. Pokud jde o symboliku připomínající fašistické symboly, tak ta je na Ukrajině poměrně častá. Podle informací, které mám, se ale neváže k fašismu, spíš k ukrajinskému nacionalismu. Konec konců svastika má svůj původ v Himaláji, akce mě nijak nepobuzuje, napsal redakci poslanec ODS Karel Krejza. Senátorka Jana Zvěrtek-Hamplová míní, že by, pokud se akce uskuteční, měla zasáhnout policie. Je třeba si hlavně položit otázku, k čemu má podobné vystoupení, nad kterým je třeba se pokřižovat, vlastně sloužit. Protože Azov není žádná taneční skupina. Popularizaci války, vraždění, nacizmu. Umožnit propagaci něčeho podobně válečně zrůdného, navíc z cizí země, na území vlastní země, je nejen zahranou vkusu a hrdosti, ale podle mého názoru i zahranou zákona. V každém případě ten, kdo přijde a zovu tleskat, jako by šel tleskat Hitlerovi a ještě za to platil vstupné. Pokud tomu tedy také jako sebevědomá země nezavráníme, doufám, že to bude policie přísně monitorovat a bude-li třeba, tak zasáhne, reagovala senátorka. Své obavy k akci vyjádřil senátor Zdeněk Hraba. Pokud vím, byla akce z původních prostor někam neznámo kam, přesunuta prý z bezpečnostních důvodů. A pokud obavy či informace o ohrožení naší bezpečnosti jsou reálné, je jednoznačně na místě tuto akci uprostřed Evropy nepořádat. A dodám, že jakékoliv sympatie k nacizmu jsou mi bytostně odporné. Poslanec SPD Jaroslav Foldina se pozastavuje hlavně nad reakci ministra zahraničí Lipavského na dopis šéfky KSČM Konečné – Lipavský odpověděl jako pravý protektorátní ministr zahraničí. Tak to může odpovědět buď blb, nebo zaprodanec. Někdy je to dva v jednom. Piráti podporující neonacisty, to je ve světě rarita, sdělil Foldina. Myslím, že naše ukrajinské spolu skoro občany nepochybně čeká zážitek přímo srdcervoucí. Zvláště pak, když pořadatelská agentura pražského prostoru Endorphin na svém webu tuto akci výmluvně označuje jako únikovou hru. Samotní členové pluku Azov svůj evropský zájezdový program nazývají Naši lidé jsou všude a nepřetí útok v Evropě a v anotaci show dokonce dojemně uvádějí, že mají starost o miliony Ukrajinců, kteří uprchli do zahraničí, ale stýská se jim po domově a rádi by se vrátili. Že se jedná o evropský zátah na dezertéry zjevně pochopili asi už úplně všichni s výjimkou našich hrdiných vládních pravdoláskařů, kteří výrazně zaostávají vždycky a ve všem. I ten komunismus ostatně porazili až v listopadu 89 jako úplně z posledních, sdělil předseda motoristů sobě Petr Macinka. Podle poslance hnutí SPD Radovana Výcha by se stát měl od této události distancovat. Je to jasný důkaz pro bruselské proválečné vlády Petra Fialy, její zahraniční politika je vrcholem toho nejhoršího. Pluk Azov provádí dlouhodobě ta největší zvěrstva v rámci ukrajinského nacionalismu a neonacismu. Ostatně činnost tohoto pluku v minulosti kritizoval mimo jiné i Úřad Vysokého komisaře OSN pro lidská práva, a Česká republika by se měla od jejich činnosti jasně distancovat a nikoli ještě podporovat v rámci veřejných vystoupení. Je to hanba, uvedl Vých. Současné bezpečnostní situaci v Evropě bych podobnou akci u nás rozhodně nepodpořil, řekl předseda hnutí přísaha Robert Člachta. Šéf Svobodných, Libor Vondráček, je přesvědčen, že i bojovníci pluku Azov mají právo na to říkat, co chtějí. Držím se hesla, nesouhlasím s tím, co říkáte, ale až do smrti budu hájit vaše právo to říkat. Stejně tak to platí i pro pluk Azov. Pokud jejich akce nefinancujeme z našich daní, tak mě netrápí, že se konají, řekl. Je to jedním slovem hanba. Kolosální hanba pro Prahu i celou Českou republiku a neskutečná facka všem obětem nacistických zvěrstev, jakož k pozůstalým. K dokonalosti chybí už jen, aby se toto setkání konalo u památníků v Lidicích. To, že v sedmi z devíti měst bylo podobné vystoupení zrušeno, dokonce ilustruje fakt, že Česká republika v nekritické adoraci všeho ukrajinského klesá hlouběji než všechny ostatní evropské státy. Uspořádat u nás dýchánek prokazatelně neonacistické vojenské jednotky. To považuji za zlomový okamžik v naší historii. Překročili jsme hranici, jejich zdolání bych považoval ještě před třemi lety za nemožné. Fialův režim nám jasně dokázal, že už se neštítí vůbec ničeho. Česká republika našla své nové morální dno. Vzkázal šéf strany pro Jindřich Reichl. Místo předseda Trikolory Petr Štěpánek reagoval stručně. Je to proto, že jsme dopustili, že nám tu vládne extremistická verbež lokajští pacholci. Sdělil. Na to předchozí můžeme navázat komentářem Ježího vyvadil. Neschopný bakalář nesklamal. Kritika neonacistů ho rozlítila. Podporuji celou, opakuji celou opozici proti současné vládě a stejně tak sleduji věci, jak se vyvíjejí zahraničí, protože ty nepochybně ovlivní to, co se děje u nás. Tak tomu bylo vždycky, tak tomu je i dnes. Dnešní opozice, kterou žel, se Andrej Babiš na rozdíl od Petra Fialy nesnaží v souhrnu podpořit a může mimochodem dopadnout jako před čtyřmi lety, že sice bude první, ale opět nebude vládnout. Nejsem povolaný, abych toto téma otevíral a nechtěl jsem to dělat, dokud nebudou za námi krajské a senátorské volby, ale téma, které nastolila Kateřina Konečná, která jej v celku logicky chopila jako součást kampaně komunistů, respektive stačilo, je ovšem silně rozdělující mezi tupostí proti ruského mainstreamu našich fialů, černochových, rakošanů, pekarových, adamových, nerudových a na tomto místě zejména nejtupějšího ze všech ministra zahraničních věcí, člověka, který i titul BC získal za tři s odřeným řbetem Jan Lipavský. Jak známo v Praze má vystupovat turné vojáků z ukrajinského pronacistického a probanderovského praporu Azov. Kateřina Konečná, úspěšná europoslankyně za levicové uskupení Stačilo, zaslala ministrovi zahraničních věcí rozhořčený dopis, ve kterém trvala, aby se česká vláda distancovala od těchto plánů. Původně měli mít vojáci z praporu Azov turné v Německu, ale mít nebudou. Po protestech bylo zrušeno. V České republice a v Litvě, ale zřejmě vše jde podle plánu a k akce se bude konat. Kateřina Konečná chtěla tomuto sabatu zabránit a konstatovala, že realizací takové akce, která legitimizuje a propaguje neonacismus, je nutné radikálně odmítnout i v České republice a vyzvala ministra Lipavského, aby se on a případně celá česká vláda proti akci ohradili a distancovali. K ničemu takovému ovšem nedošlo. V odpovědi Lipavský odpověděl klasicky. V odpovědi prapor Azov nezmínil ani s jedním slovem, místo toho začal připomínat výročí sovětské okupace Československa v roce 1968. Kateřino stačilo. Při čtení jsem zaváhal, za jaký stát jste to byla zvolena. Vždy si připomeneme výročí okupace sovětskými tanky, ty stejné tanky nyní vraždí na Ukrajině a Putin by je rád viděl ještě dál. Jestli někdo napodobuje nacisty žvaněním a unášením dětí, je to Rusko. Ignoroval podstatu dopisu. Konečná mu za to vyjádřila poděkování a vzkázala, že se nelze divit, že je vláda nejméně oblíbená v zemích OECD. Co dodat? Potřebujeme mohutnou opozici, je nepochybné, že za rok bude Andrej Babiš mít nejvíce hlasů z opozičních stran, ale celý jeho problém je, že neumí mluvit o ničem jiném než o ekonomických údajích a faktech a zcela ignoruje i humanistický rozsah odporu proti současné vládě, stejně jako zahraniční souvislosti, kdy v podstatě hovoří jako člen ODS ve své podpoře války proti Rusku. Sám jsem zažil v době odstraňování pomníku Maršala Koněva podobnou ignoraci a částečnou represi, jaká nastala dnes. Proto reakce Lipavského a mlčení vlády je nepřekvapivá. Přesto je potřebná. Samotný Babiš ještě opozici netvoří. Bez součásti kompaktní levicová opozice, do níž přirozeně bude patřit na prvním místě Kateřina Konečná a její spojenectví, ale například i ČSSD by měla být důležitou součástí. Kateřino, bojujte. Za rok bude rozhodovat každý hlas, nejen hlas pro ano. A teď přichází na řadu glosa Filipa Šebesty, zveřejněná na stránkách Institutu Václava Klause. V Paříži nešlo jen o přesťany, ale o nás všechny. Někteří komentátoři dnes tvrdí, že vouk ideologie je za Zmiňoval to v poslední době například Ondřej Štindl v Echu, i když on měl na mysli spíše Spojené státy, což je asi něco trochu jiného. Potom, co k člověku dolehly útržky ze zahájení pařížské olympiády a z následné debaty nad přijetím podoby úvodního ceremoniálu širokou veřejností, to moc na ústup vouk nevypadá. Ozvalo se celkem dost kritiky, což je velmi pozitivní. Je vidět, že tváří v tvář nepříčetnostem, které se odehrávaly v Paříži, přeci jen řada lidí v sobě objevuje zdravý základ. A co víc? Nebojí se na jeho bázi projevit svůj názor. To je pozitivní a vůbec nesamozřejmá zpráva. Vsteklá reakce na toto kritické přijetí olympijského zahajovacího ceremoniálu od lidí, kteří jinak neustále mluví o potřebě projevovat veřejně své pravé já a své nejnitelnější intimní pocity a tužby je příznačná. Její řeči o svobodě, která se prý měla projevit v podobě oné obscénní nevkusné show, je zcela nekonzistentní s jejich zuřivým odsudkem těch, kdo svobodně projevili opačný názor. O svobodu zde evidentně nejde, ta je touto skupinou lidí instrumentalizována jen když se jim hodí pro prosazování konkrétního souboru v uvozovkách hodnot. Na českých sociálních sítích se kritická recepce zahajovacího ceremoniálu v zásadě zcrkla do přihlouplé a oboustraně a historické půdky o povahu a dějiny křesťanství, a katolické církve, má na rukou krev, křížové výpravy, upálení mistra Jana Husa a tak dále. Někteří progresivní kněží a evangeličtí kazatelé tvrdili, že Ježíšovi by se celá akce zamlouvala. Odsuzoval by prý naopak její bigotní přijetí většinou pohoršených občanů, kteří, jak mnozí psali, jen projevili svou malost a nedocenili světovost spektáklu, jen čím zde byl předložen. Lidem, kteří nenašli v podobě zahajovacího ceremoniálu zalíbení, bylo sdělováno, že jsou jen přecitlivělí a že to tranvestity by dnes Ježíš pozval ke stolu ve večeřadle. Není důvod svévolně vykládat Kristovo učení, nicméně stojí za to si připomenout, že Ježíšová radikální láska rozhodně nezrušila nic ze starého zákona. Symbolem olympijského sportu byl od nepaměti ideál mužské krásy – diskobolos. Dnes se symbolem olympiády stala nesportovně obézní potetovaná lesba obklopená transvestity představující kdo ví proč Krista při poslední večeři. Tedy v posvátném okamžiku na nějž navazují křesťané tisíce let. To konejte na mou památku, slyší katoličtí věřící v rámci eucharistické liturgie o zvěnu 2000 let starých kristových slov. Karikatura tohoto posvátného okamžiku se právem stala emblematickým momentem celého zahajovacího ceremoniálu her. Redukce toho, co se kolem sény dělo jen na spor o křesťanství, je ale zavádějící je projevem snahy těch, kdo hájí neobhajitelné, přenášet míč na druhou stranu hřiště, kde, a to potřeba si přiznat, stojí v dnešní postkřesťanské Evropě jen velmi slabá obrana, vybavená chabými argumenty, jejíž povrchní slupkou protivník bez větších obtíží proniká. Bohužel mnozí diskutující tuto taktiku přijali a v dobré víře vedli nesmyslné a zbytečné spory míjející se s podstatou. Pařížský ceremoniál totiž nebyl jen o urážce křesťanství, byl urážkou celé západní civilizace, jejíž dřívější vznešenosti, touhy po kráse, touhy po dokonalosti, včetně té sportovní, která stojí už na antických základech. Symboly jsou důležité. Snaha vnutit radikální nenormalitu jako nový normál – a obrátit význam našich civilizačních hodnot na ruby není jen rozpustilým barevným třeštěním. Více než pětina francouzské mládeže z generace Z se dnes identifikuje jako LGBT+. V USA je to téměř 30%. To už není o přijímání jinakosti a nediskriminaci. To je sociální nákaza. Ideje zkrátka mají reálné důsledky. Ale zpět k přijetí ceremoniálu veřejností. Ti, kdo se tentokrát odmítli podílet na obvyklém společensky přijatelném kolektivním lhaní a odvážili se naopak říci, že král je nahý a že to, co viděli na svých obrazovkách, se jim jednoduše nelíbí, že je to ošklivé, nevkusné, místy až perverzní a že nesouhlasí s hodnotami, které kolem scény byly prezentovány, byly za svá slova napadáni a karikováni. To oni byli lidmi vzývajícími radikální popření civilizačních tradic a hodnot, těmi novodobými vandaly, paradoxně vysmíváni jako burani. Ale to je přirozené. je -li totiž systém založený na lži vystaven pravdě, hrozí mu, že se bude poroučet k zemi a tak se brání. Zahájení olympiády bylo příznakem ztráty smyslu našeho bytí, jež bylo redukováno na ideál, pokud možno nekonečného libertinského hédoismu. Vegetativní, živočišný, materialistický model bez většího duchovního přesahu. Olympijský ceremoniál byl viditelným v uvozovkách kulturním svědectvím úpadku naší části světa. Západu, ke kterému chceme slovy našich vrcholných představitelů patřit, toho západu, Kritika jehož úpadku a sebevražedných tendencí je zde označována za proruskou. Půdky o křesťanství, jakoli zásadní jeho obhajoba je, vzniknuvší v důsledku ceremoniálu, tak poněkud překryli samotnou podstatu toho, co jsme mohli vidět a co se týká nás všech nikoli pouze věřících. V případě, že by bylo možné se stáhnout do jakési vnitřní emigrace a žít si své životy mimo okolní furor, mohli bychom nad tím snad stoicky mávnout rukou. Ideologie, které se manifestovaly na pařížských nábřežích, jsou ale něčím tak všudy přítomným a vynucujícím si neustále pozornost a souhlas, že dostihnou člověka kdekoliv. Bez odporu samovolně neodumřou. Proto je dobře, že kritika zněla tak nahlas a to až do té míry, že přinutila organizátory reinterpretovat v rámci v úvozovkách omezení škod ceremoniál jako nevinnou taškařici, jež neměla v úmyslu nikoho urazit a posléze pro jistotu smazat její záznam z oficiálního olympijského YouTube. Mlčení by znamenalo souhlas. Tí, kdo tvrdí, že masově projevená nelibost vůči podobě zahajovacího ceremoniálu byla příznokem bigotního reakcionářství lidí chtějící návrat do 19. století, záměrně lžou. O nic takového nikdo neusiluje. Tím víc o to neusiluje široká a povětšinou netečná veřejnost, která se nyní hlasitě ozvala nejde o bigotnost, jde pouze o projevy, řekněme jisté zdrženlivosti nad modernitou, nad pokrokem a všemi jejich aspekty. Uměřené vyjádření přirozeně konzervativního nesouhlasu stojícího proti nekritickému nadšení, které usiluje bourat a za každou cenu stavět v uvozovkách nové a lepší. Kritický hlas tak říká jen jakési poslyšte, buďme opatrní, tohle by mohlo mít neblahé následky ale i to je zjevně dnes pro mnohé až příliš. Po skončení zahajovacího ceremoniálu postihl 18. pařížský obvod masivní výpadek elektrického proudu. Celá čtvrť se v důsledku toho ponořila do tmy. Jedinou stavbou, která zůstala osvícena a zářila nad temnou částí světa, byla bazilika Sacré Cœur, mimo jiné postavená také jako pokání po revoluční pařížské komuny. Symboly jsou zkrátka důležité. Těsně před polovinou dnešního monitoru se podíváme na skok do Maďarska. Je tu CZ24 News. Maďarsko zjednodušilo podmínky vstupu pro občany Ruska a Běloruska a to nedlouho poté, co maďarský premiér Viktor Orbán navštívil Moskvu. Napsal to mediální dům RND. Krok podle některých představitelů Evropské unie může znamenat bezpečnostní hrozbu, obavy panují například ohledně ruské špionáže v zemích EU. Maďarsko tento měsíc rozšířilo svůj imigrační program, díky čemuž mohou občané Ruska a Běloruska nově získat status hostujících pracovníků v Maďarsku. Nepotřebují k tomu bezpečnostní prověrku a do členských států EU mohou přivést i své rodinné příslušníky. To podle RND znamená, že Rusové mohou vstupovat do EU přes Maďarsko bez jakýchkoliv bezpečnostních kontrol a bez překážek pokračovat do dalších států EU. Platnost povolení je dva roky, lze ho ale prodloužit. Maďarské uvolnění pravidel by podle předsedy lidovecké frakce EPP v europarlamentu Manfreda Webera mohlo vytvořit skulinky pro špionážní aktivity, a představovat tak vážné riziko pro národní bezpečnost, píše agentura Reuters. Opatření by také Rusů mohlo usnadnit pohyb v šengenském prostoru a obejít omezení vyžadovaná unijním právem, napsal Weber v dopise předsedovi Evropské rady Charlesi Michelovi. Reuters uvádí, že Michelův úřad se k dopisu nevyjádřil, ale že tato věc je dalším dokladem o napětí panující mezi unijními institucemi a Maďarskem. Budapešť, která tento půl rok předsedá EU, udržuje na rozdíl od ostatních zemí 27. dobé vztahy s Moskvou. Bylo by nesprávné označit všechny ruské občany za špiony režimu. Orbán ale podkopává evropský migrační systém a zároveň slouží Kremlu, řekl RND expert na unijní zahraniční politiku a německý europoslanec Sergej Lagodinsky. Šéf maďarské diplomacie Péter Ziarto večer na svém facebookovém profilu napsal, že ruští a běloruští občané nadále potřebují ke vstupu do Maďarska a tedy i do šengenského prostoru víza – Dodal, že povolení k pobytu pro Rusy a Bělorusy musí schvalovat příslušné úřady. Orbán tento měsíc rozlobil své partnery v Unii návštěvou Moskvy, kde jednal s ruským prezidentem Vladimirem Putinem o možné mírové dohodě ohledně konfliktu na Ukrajině. Jsme dvě a půl minuty za polovinou dnešního monitoru, a tak si dejme krátkou pauzu na jednu písničku. Potom budeme pokračovat. Je po krátké pauze a my budeme pokračovat. Končili jsme maďarském a maďarském začneme i druhou polovinu dnešního monitoru. Máme tu něco z Facebooku doktora Ivana Davida. Orbánův projev o stavu světa. EU naléhavě potřebuje strategickou autonomii. To píše Boris Kálnoky pro švýcarskou Weltwoche. Vybírá nejdůležitější myšlenky z každoročního projevu Viktora Orbána v Tuusnáthjordé v Transylvánii. Podle Kalnokyho byl letošní projev druhý nejdůležitější projev, který kdy pronesl. Nejdůležitější byl jeho úplně první politický projev v roce 1989, ještě jako studentský vůdce, kdy vyzval ke stažení sovětských vojsk, a k realizaci národních vizí z dob maďarských válek za svobodu proti Habsburgům. Ze dne na den ho to katapultovalo na scénu velké politiky, včetně mezinárodní. Každý, kdo ho viděl, chápal, že tento mladý muž se hraje v budoucnu pro Maďarsko velkou roli. Orbán se tehdy jevil jako liberál, ale tento prev mohl slovo od slova opakovat i ve svém současném sebeobrazu konzervativce. To, co řekl letos, bylo důležité, protože představil kompletní analýzu stavu světa, nastínil předvídatelný vývoj do roku 2050, určil místo Maďarska v tom všem a oznámil velkou strategii, kterou může Maďarsko uprostřed epochálních změn v našem světě použít. Čas by měl maximalizovat jeho šance na úspěch v tomto novém světovém řádu, protože tyto změny jsou také příležitostí. Každý, kdo si prostuduje tento projev, může přesně vidět, o co Maďarsko usiluje v příštích několika letech. Díky tomu je text důležitý pro Maďarsko, ale i mezinárodně. Orbán je jedním z mála politiků, kteří jsou schopni veřejně a obecně srozumitelně předkládat komplexní na budoucnost a akci orientované analýzy, které jinak jen málo odborníků produktuje v těžko srozumitelném jazyce. Taková Orbánova analýza není nikdy osamělým SEM, ale spíše obsahuje analytický potenciál celé jedné vlády a také příspěvky amerických a západoevropských poradců a expertů. Co tedy řekl Orbán? Přiznal, že podcenil tempo a rozsah strukturálních změn ve světě. Válka na Ukrajině urychlila všechny transformační procesy a zviditelnila brutální pravdu jak vypadá poměr sil ve světě a co to znamená pro budoucnost. Západ se rozloučil s národním státem, řekl. Na rozdíl od východu středoevropských zemí, pro které je politika smysluplná pouze v tomto rámci. Pouze národní stát nabízí hodnoty, které umožňují společné jednání na základě společenské morálky. Tento odklon od národního státu, jeho kultury a hodnot ze strany západních zemí je nezvratný. Touto cestou se však východ Evropy nevydá. Německo-francouzská osa jako centrum evropské politiky, řekl Orbán, je mrtvá. Centrum moci v Evropě se přesunulo do aliance Anglie, Polska, pobaltských států a Ukrajiny. Odvážná teze, ale koherentní. Hnacím motorem velké evropské politiky jsou v současnosti dva státy, které nejsou její součástí, Velká Británie a Ukrajina, a středovýchodní evropská regionální velmoc Polsko. Síla této nové osy podle Orbána vyplývá z role USA. Polsko se vzdalo dřívější spolupráce v rámci středoevropské vyšegrádské skupiny, aby se stalo centrem americké přítomnosti v Evropě. A zničil tak německo-francouzskou osu. Stále možná existuje německo-francouzská spolupráce, ale ta se stala irrelevantní. Evropská unie kapitulovala před tímto masivním americkým vlivem a stala se pouhým zesilovačem zahraniční politiky USA, jak ji prosazují demokraté. EU přestala formulovat nebo zastupovat své vlastní zahraničně politické zájmy. To povede k problémům, protože za prezidenta Trumpa, Orbán je toho názoru, že Trump volby vyhraje, by USA udělali dvě věci, které by EU velmi poškodili. Trump by přestal financovat válku a EU by zůstala s tímto úkolem sama. Ta však nemá dostatek peněz na to, aby mohla válku sama nadále financovat ani na obnovu Ukrajiny po válce. Z tohoto důvodu Ukrajina nezíská členství v EU a ani v NATO. Nakonec bude odsouzena zůstat nárazníkovým státem mezi Ruskem a NATO-EU, polská strategie vsadit vše na americkou kartu nakonec selže a Varšava bude nucena vrátit se k vyšegrádské spolupráci. Její podstata bude spočívat v přijetí silného Německa na západě a uznání silného Ruska na východě. Vyšegrádská skupina je řešením tohoto dilematu geografické polohy mezi dvěma mocenskými faktory. Polským řešením v současné době však je pokusit se neakceptovat sílu Německa, ale omezit ji vybudováním silné armády, silné ekonomiky a zvláštního vztahu s USA. Americká politika bude podle Orbána rovněž usilovat o přilákání evropského finančního a ekonomického potenciálu do Ameriky. Již nyní lze pozorovat, že velké evropské firmy raději investují v USA mimo jiné se totiž EU střelila do nohy svou sankční politikou a poškodila konkurenceschopnost Evropy. Ze všech těchto důvodů potřebuje EU podle Orbána strategickou autonomii, aby mohla prosazovat své zájmy proti USA. Do roku 2050 Orbán předpovídá globální otřes, jaký Západ nezažil 500 let. Protože v posledních pětistech letech byly všechny výzvy, jako například světové války, konflikty u niž samotného západního světa. Ale nyní se globální centrum moci přesouvá do Ázie. Číny, Indie, Pakistánu a Indonésie. Bude tam více peněz než několik jinde na světě, více inovací, více technologií a tyto země doženou západ i vojensky. Maďarsko si musí položit otázku, zda to představuje hrozbu nebo příležitost. Pokud existuje hrozba, pak se Maďarsko musí připojit k novému západnímu trendu formování nového bloku. Orbán tento vývoj, zestup Ázie, nevidí jako nebezpečí, ale jako příležitost. Odpověď proto musí spočívat v otevření se těmto zemím při zachování členství v EU za předpokladu, že pro takové otevření existují podmínky. Z USA pravděpodobně nepřijde žádná nabídka, která by byla výhodnější než setrvání v EU, řekl. Z Číny přišla nabídka, kterou Maďarsko hodlá využít. Vzájemná modernizace našich zemí s pokračováním členství v EU. Čína je připravena investovat v Maďarsku velké sumy a nabídnout maďarským společnostem přístup na čínský trh. V EU bude nutné bojovat v Bruselu o volnost pro speciální maďarskou cestu. V samotné Maďarsku je potřeba posílit ekonomiku, zejména mezinárodní konkurenceschopnost malých a středních firm. A demografii, protože pokud se porodní krizi nepodaří překonat, všechno ostatní nedává smysl. Daňové úlevy pro rodiny by se musely od roku 2025 zdvojnásobit a státní dluh by se téměř musel snížit na polovinu. Chtějí také cíleně přilákat imigraci ze západní Evropy, lidi, kteří odmítají postnárodní směřování svých zemí a chtějí zkusit štěstí v Maďarsku. To byly Orbánovi nejdůležitější myšlenky. Člověk sleduje jeho výklad s trochou závisti protože v západních zemích buď nejsou politici, kteří přemýšlejí ve strategických dimenzích, nebo alespoň žádní, kteří svou strategii tak transparentně veřejně vysvětlují. Proč to dělá? Protože lidé podporují plány pouze tehdy, když jim rozumí a vidí, že jsou pro ně dobré. Do třetice a krátce o Maďarsku, tentokrát je zpera Zdeňka Koudelky. Brusel vůči Maďarsku užil Gébelse, ne Evangelia. Josef Goebbels byl minister a mistr propagandy Hitlerovi Německé říše. Charakterizuje jej výrok, stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Na to jsem si vzpomněl při nejnovějším útoku Bruselu na Maďarsko. Předseda Evropské lidové strany Němec Manfred Weber chce odvedu proti Maďarsku, Protože umožnilo pracovat na svém územím občanů Bosny a Hercegoviny, Severní Makedonie, Běloruska, Moldavska, Černé Hory, Ruska, Srbska a Ukrajiny. Je svrchovanou věcí každého členského státu Evropské unie jak moc umožní pracovat na svém území občanům nečlenských států Evropské unie, webbrovy vadí občané Ruska a Běloruska, starší vnějším nepřítelem a možnými špiony, obdobně jako se u nás strašilo za Hitlerovi okupace a totalitního režimu. Weber je Němec a patří do politického tábora CDU-CSU, z kterého vyšla kancelářská Angela Merklová. Ta svým výrokem zvládneme to, otevřela Německo i ostatní státy Evropské unie milionům nelegálních migrantů a neptala se Maďarska ani nás, nikoho. Nezvládla to. Díky Merkelové, Weberovi a Bruselu proudí řadu let miliony lidí do Evropské unie, o jejíž identitě nic nevíme. Lidé, kteří se prohlašují za děti, aby měli vyšší sociální a právní ochranu, byť jsou ve věku dospělých mužů, jsou to jedinci, kteří mohli přijít ne, aby se přizpůsobili evropské kultuře a právu, ale aby my jsme se přizpůsobili jim. Weber považuje za bezpečnostní riziko řádově asi stovky či tisíce pracovníků z Ruska a Běloruska v Maďarsku, kteří budou muset prokázat svou totožnost platnými doklady, ale mlčí o bezpečnostním riziku milionu lidí, kteří přichází bez dokladů nebo s padělanými doklady a jsou mezi nimi bojovníci z různých válek na Blízkém a Středním východě. Díky Weberovi a jemu podobným mizí důvěryhodnost bruselských institucí. Protože to, že něco překruce Weber, neznamená, že lidé to nevidí. Stokrát opakovaná lež se pravdou nestane. Bylo to Maďarsko, které bránilo své hranice a tím i hranice Evropské unie před skutečně nebezpečnou masovou migrací z blízkého východu. Ne Maďarsko, ale Německo je problém pro bezpečnost Evropy. Při čtení Webrových slov jsem si vzpomněl na výrok z křesťanských elegií. Třísku v oku bratra svého vidíš, ale tam v oku svém ne. A teď tu máme defense a komentář Nikolaje Achmatova. Influenceři jako užiteční idioti zbrojního průmyslu, aneb, jeďte si pro facku do Doněcku. Přestaňte dělat z hloupých lidí slavné, tak zní jedna hláška, která mě vždy napadne, když slyším slovo influencer. Bohužel společnost čím dál více obdivuje lidi, co dokázali jediné. Pro peníze si sáhnout až na morální dno. O generaci Z se říká, že je líná, furčumí do mobilu a podobně. Nechci mluvit za celou skupinu mých vrstevníků, neboť mi to za prvé nepřísluší a za druhé si plně uvědomuji názorovou pluralitu v každé věkové skupině. Nicméně bych se rád vyhranil proti těm, kteří se bezpáteřně považují za hlas celé generace. Po každé, když slyším, že se někdo označí jako influencer, mám chuť takovému člověku plivnout do obličeje, ale vážně. V češtině by totiž toto slovo znamenalo něco jako vlivný. A kdo může sám sebe označit jako vlivného? Jen ten, kdo má fanák nehorázně nahoru. Vlivný je pro mě například Gandhi nebo Dalai Lama. Neslyšel jsem ale, že by se tímto slovem označovali, ba naopak, říkali o sobě, že jsou obyčejnými lidmi. Za to každá druhá kráčmera s tisíci sledujícími na Instagramu se dnes označuje za vlivnou, respektive lépe řečeno, influencerku. Nejhorší na těchto lidech je ale to, jakým způsobem svůj tzv. vliv používají. Patolízalsky inzerují produkty, o vědí, že nejsou zrovna košér, ale prachy z jejich reklam prostě nesmrdí. Ovšem říkat dětem a dospívajícím, aby si matlali nesmyslnou masku na ksicht, ani zdaleka není takové morální dno jako propagovat násilí, šířit lži a z lidí peníze na zbraně a další nástroje smrti pro nacisty a masové vrahy na Ukrajině. Například včera na mě vykouklo video jedné slečny, již konkrétně nebudu uvádět, ale v podprsence ano opravdu inzeruje sbírku na drony pro Ukrajinu, kterou chystá iniciativa dárek pro Putina. To je, kdybyste nevěděli, taková parazitická neziskovka, již na škále užitečnosti překoná i toaletě Joe Bidena, přesto ale dokázala vydělat na smrt pracujícího lidu na Ukrajině miliony korun, ať už přímými sbírkami, nebo třeba prodejem triček urážejícím slovenského premiéra Fica. Nejmenovaná ambasadorka ve videu tlačí na city stylem. Co byste dělali, kdyby vás někdo napadl ve vašem vlastním baráku? Byli byste rádi, kdyby vám sousedí pomohli? Hele, já vlastně nevím, co bych dělal, ale zkus se, milá Zlatá, zeptat těch lidí ve Slaviansku, když ho v roce 2014 Ukrajina napadla, protože si dovolili vyhlásit autonomii, jelikož se jim nelíbilo násilné svržení demokraticky zvoleného prezidenta. Jo a taky bych byl rád, kdyby mi sousedi pomohli, takže se nedivím Doněcké a Luhanské lidové republice, že se obrátili na své sousedy z východu. A nebo je snad dané, z jaké světové strany má pomoc přijít. To je samozřejmě myšlenost nad sáskou, je mi zcela jasné, že dotyčná o tom, co hlásá vůbec nic neví, když si svoje keci podložila pouze nenávistným výkřikem, že Rusko je rakovina světa. K tomu opravdu nemám slov, ale podle ní je to jasné na 100%. Mně je zase na 100% jasné, že svět ovládá špagetové monstrum, které předsedá spolku iluminátů. A následně vše vysvětlila slovy, že jeden obrovský silný stát napadl jeden menší suverénní slabý bu-bu-bu, velké zlé Rusko. Vtipné je, že chystanou influencerskou kampaň tentokrát nazvali loutkoví křiváci napojení na atomovou lidi drábovou facka z nebe. To je nadmíru trefné. Pořádnou facku by totiž všichni váleční štváči, co zneužívají svůj vliv na šíření nenávisti, skutečně zasloužili. A měla by přiletět přímo na dronu z Doněcké lidové republiky. A tím všichni, myslím opravdu všechny, co se jakýmkoliv způsobem podílejí na žlutomodém kristýru mozkových buněk financovaného z našich daní vládními činiteli, kteří by v jiné zemi už dávno letěli z okna. Chtěl bych válečné štváče a ambasadory otevřeného rasismu vůči slovanům, včetně celé vlády a té jejich bandy internetových loutek, vidět, jak by si počínali v oblastech první linie. Tahle válka netrvá dva roky, ale deset let. Deset let v oblasti zvané Donbas umírají lidé, což až donedávna nikoho z vás nezajímalo, protože jste si fotili nahaté zadky a předváděli přiblblé tanečky, za což vám náleží patřičný obdiv několika stovek ovčanů s mozkovou kapacitou čivavy. Nic proti čivavám. Že je válka v Evropě, jste zjistili, až co po covidové šaškáně přišel tenhle ukrotiáter a všichni svědci covidovi a lásající evangelium archanděla Pfizera se přeorientovali na ideologii hitlerismu banderismu V Doněcké lidové republice se ale nic nezměnilo, lidé se schovávají ve sklepě, pozbývají své mrtvé a děkují Bohu, že mají čím nakrmit hladovějící děti. Takoví lidé se modlí za mír, za příchod vesny, zatímco vy si tu točíte tiktoky a používáte ono neštěstí druhých jako promo pro sebe a své firmy. Případně si tím zajišťujete teplé místečko a mastný plat poslance. Aby toho nebylo málo, tak tomuto dělnickému lidu vykořišťovanému zbrojní oligarchii plivete do tváře, do obliče, posíláte peníze jejich vrahům a drze to nazýváte pomocí. Možná byste měli udělat challenge, jak tomu říkáte, a zkusit si pár dní žít život obyčejného občana Doněcké lidové republiky a Luhanské lidové republiky. Třeba byste se pak přestali honit za lajky a pochopili skutečný význam slova solidarita, které si tak rádi berete do papule. Kdybyste se milé celebritky složili na humanitární pomoc, tak neřeknu ani ně a klidně vám i přispěju, ale to ne. Na tom se totiž nedá vydělat. To radši zřínčit zbraněmi a zasévat nenávist. A jestli si myslíte, že vám tu vaši pseudoslávu závidím, tak ani náhodou. Jinak bych nepsal článek jen tak pro radost a nemluvil otevřeně o těchto věcech bez ohnuté páteře. Svoboda je tu buď pro všechny, a tedy i pro Doněcko, Luhansko, Kubu, Palestinu a další, co nejdou s režimem teroristů z NATO. A nebo pro nikoho posílám facku. A ještě jednou tentý zdroj. Ovšem tentokrát je autorem komentáře sám Defense. Svině zůstane sviní, i kdyby změnila komunikační koncept. Nešťastníci připravující se nyní po dálnici D1 jsou vystaveni zvláštní formě mindfuckingu v podobě nejnovější kampaně lidovců. Mluvící hlavy na billboardech nám sdělují, jak se snaží o naše blaho. Kampaň má velké kouzlo nechtěného. Je to součást nového komunikačního konceptu Lidovci pro lidi. Skrze něj sděluje jmenovaná strana svým retardovaným voličům, co už pro ně všechno zařídila. V podstatě se zde sociální korupce změnila ve reklamní kampaň. Jenže bohužel i přes promyšlený komunikační koncept svině zůstane sviní, byť by zlaté sedlo na sobě měla. Marian Jurečka z jatečního vepře nám sděluje, že v rámci kampaně Lidovci pro lidi obstaral vyřízení rodičáku z bezpečí domova. Stálo mě dost námahy, abych pochopil, že se nejedná o rodičovskou schůzku, tedy takovou tu návštěvu školy, kde vám učitelka říká, že máte debilní děti a vy vysvětlujete učitelce, že přímka nemá počátek a obě strany rovnice se rovnají, jinak to není rovnice, ale nerovnice a ta nerovnice, pochop to už konečně ty blbá krávo. Jde o rodičovský příspěvek, což je jistá forma sociální dávky, kdy stát občanovi nejprve peníze vezme, aby mu později část vrátil proti hodnotou za to, že splodil dítě, které bude peníze, co by daňový poplatník později opět platit. Minister Jurečka nám sděluje, že získání dávky je nekomplikované, stačí jen něco vyplnit online a zbytek zařídí stát, okrade zase nějaké jiné občany, kteří děti ještě nemají a prachy přijdou. Nějak nevím, zda tomu mám fakt tleskat. Většina voličů lidovců si naštěstí neuvědomuje amorální až absurdní aspekt takového koloběhu peněz. Lidovecký exponent Výborný zase sděluje, že obnovujeme naše lesy. Nevšiml jsem si zatím nikde v lese, že by se tam někde pohyboval Výborný a něco tam obnovoval leč velmi často vidím v pohraničních oblastech Tahačesná věsi, jak přes hranice do Rakouska a Německa dopravují ohromné množství dřeva. Cestou z Budějovic na Strážných potkáte třeba 10 nebo 15, je to v podstatě něco jako švarcemberský kanál realizovaný auty, jen kanál dopravoval dřevo do vnitrozemí a zde dřevo cestuje v protisměru ze země ven. Zajímalo by mě, zda si nějaká germánská Volkspartei taky nechá natisknout billboardy, na kterých bude stát kupujeme od blbých Čechů dřevo, pak z něj něco vyrobíme a prodáme ho těm dementům zpátky. Taky si pamatuji, jak obrovské téma bylo před převratem v roce 89, že vyvážíme v tomto množství suroviny. Existovali tehdy ekonomové, třeba pánové Komárek nebo Zelený, kteří tuto praxi silně kritizovali a vnímalo se to jako antiekonomická praxe z komírajícího socialistického režimu, která musí co nejdříve skončit. Kdyby to ti pánové viděli teď, tak by je asi oba skolila mrtvice. Ale bez obav, lidovec výborný obnovuje lesy, které předtím jiní šmelináři prodali na stojato, aby je za pár desítek let mohli zase jiní šmelináři opět vyvést na stojato vnucuje se otázka, kdo obnoví nejen naše lesy, ale kdo obnoví naší zemi po řádění pěti koalice, v níž jsou lidovci zastoupeni. Výborný ještě jednou. Výborný sděluje, že hlídáme kvalitu českých potravin. Zajímalo by mě, jak přesně to hlídá a s jakými výsledky, protože neustále roste soupis potravin, které jsou tak odporné, že se vůbec nedají požít. Například kečup, jogurty, uzeniny, nebo některé pečivo. Některé značky jsem eliminoval zcela, například hame, babice nebo opávia, protože to se prostě nedá vůbec žád. Lidské tělo má zřejmě v sobě nějaký senzor, který zajišťuje, že nejíme tmel na okna nebo barvu na plot, protože určí, že tyto věci nejsou k jídlu, ačkoliv vypadají skoro jako jídlo. To samé mě pronásleduje i u sušenek opávia, tam senzor zaznamenal, že to sice vypadá jako jídlo, ale obsah různých chemikálí dosáhl meze, kdy už vzniklá směs opustil sféru potravin a vkročila do světa průmyslových výrobků. Nyní však vím, že mé obavy nejsou na místě a mohu si klidně odpálit játr tím hnusem, protože potraviny včetně Babišova bez masého salámu osobně zkontrolovali dovedř výborný. Všechny billboardy mají jedno společné vlastně mají dvě věci společné. Jsou na nich pořád ty samé fotky lidoveckých exponentů, které jsou grafickým software umístěné před různá pozadí. Oni už jsou tak samolibí, že nejsou sto se ani nechat nafotit v nějakých naaranžovaných scénách. Nechají se nafotit někde ve studio před zeleným plátnem a OK, kam tedy dáme pana výborného? Pan výborný bude třeba obnovovat lesy a pan hladík, ten nebude šmelit zbyty, ten bude zařizovat sdílení energie se sousedy. Druhá věc je zajímavější. Svého času jsem s někým zabředl do diskuze na téma zlodějský kukuč. Už jsem zapomněl, s kým to bylo. S někým ze severní Moravy. Myslím, že to bylo s Davidem Gruberem nebo Radimem Uzlem. Ten druhý nyní už bohužel je napravdě boží. Pokud to bylo s někým jiným, tak pánové, promiňte. Šlo mi o to, proč všichni ti zmrdi z autobazaru mají stejný kukuč, stejnou mimiku, stejný výraz, stejný body tank, Prostě velmi mnoho znaků, které jsou stejné a podle kterých poznáte dopředu, že vám lže a chce vás okrást a to ještě podstatně dříve, než vám začne popisovat, že s tímhle sotva zajetým turbodízlem jezdil nějaký děda v Bavorsku v neděli do kostela. Vysvětlení je následující. Když někdo lže, aktivují se určité skupiny svalů v obličeji, stejně tak jako když je někdo nervózní, nebo ho něco bolí, nebo když je veselý. Podle toho nakonec poznáme, jak se lidé cítí, aniž by nám to museli nějak explicitně sdělovat. Problém je pouze v tom, že sval na tou ruku asi všichni poznáme na první pohled, ale zlodějský kukuč vnímáme všichni trochu jinak. Někdo proto má více citu, někdo naopak. Když někdo chodí do posilovny cvičit, nutně se to na něm počase projeví. Spravedla tedy tak, že se mu vyvinou některé svaly podle toho, jak je zatěžuje během cvičení. Když se zadaří, je nakonec slušně namakaný a stejně je to s mimikou a výrazem obličeje. Pokud někdo kolem dokola několik hodin denně lže, je taky slušně namakaný, a vytrénuje si ty skupiny mimických svalů, které se používají při lhaní. Tím se měl vysvětlit to, co jsem nazval zlodějský kukuč. Popravdě jsem tuto teorii pokládal za přitaženou za vlasy a trochu příliš technokratickou. Ale ať už to byl kdo chtěl, měl pravdu. Vzpomněl jsem si na to, když jsem na D1 sledoval tuhle kampaň lidovců. Všichni ty politici jeden jako druhý vypadají jako zmrdi z autobazaru. Už dlouho chodí lhát do posilky, která se v tomto případě jmenuje KDU ČSL. Lžou tak dlouho, často a usilovně, že se to do nich propsalo. Vidí to úplně všichni, kromě nich samotných, a když se nechají takto nafotit na plakáty, má to obrovské kouzlo nechtěného. Také jsme tehdy diskutovali o tom, proč to vlastně lidé neodmítnou, když je to na nich na první pohled vidět. Proč chodí do Abu bazarů, když tam na ně čeká někdo, kdo je na první pohled zloděj. Proč? Protože to tak chtějí. Děje se to už tak dlouho a tak často, že si na to zvykli a neumí si představit, že by se to nedělo. Je to v souladu s jejich viděním světa. Pak se třeba stane, že přijdou do nějakého autobazaru, kde se je nesnaží ojebat a jsou z toho celý nesví. Hodně lidí třeba nadává na AA auto, ale já tam jak těživ neměl problém. Jednali profesionálně, chovali se vždy slušně a ochotně udělali všechno, co jsem od nich chtěl. Přesto na ně mnoho lidí nadává, a já asi vím proč. Nedostali to, co čekali. Těšili se, jak s nimi zase vyjebou tak jak byli zvyklí tam, kam chodili předtím. Vidíš, mámo, já ti říkal, že nás podvedou a oni nás podvedli, takže jsem měl pravdu. To samé se vztahuje i na lidovce. Kdyby lidé přemýšleli o tom, co s nimi dělají a proč, museli by je odmítnout, ale oni je neodmítnou právě proto, co dělají. Jinak by přece nemohli strávit celé další volební období lamentováním nad politiky. Už si na to všechno tak zvykli, že by jim cokoliv jiného připadalo podezřelé. No ale je to cool kampaň a skvělý komunikační koncept pro lidi od lidí, kteří už vše podstatné ve svém životě řekli. A nyní tu mám deník to, ve kterém Petr Žantovský popíše ministra Eurosrandy. Už dlouho mě nikdo tak srdečně, ale smutně nerozesmál, jako v neděli náš minister pro evropské záležitosti Martin Dvořák. Nejprve dovolte osobní vsuvku, neboť bude dobrým přemostěním k té historice, která mě rozesmála. Martina Dvořáka znám zhruba 40 let, stejně jako já, i on pocházel z východních Čech, měl starší Oberta Bohdana, který se koncem Pražského jara po okupaci vojsky Varšavské smlouvy velmi aktivně zapojil do protestů proti těmto událostem. To jej stálo místo studenta právnické fakulty, kterou směl dokončit až po listopadu 89 a pak se vedle politiky právní činou také důstojně živil. Bohdan byl můj guru od nějakých 15 mých let. Potkali jsme se v místě obvyklém pro odložené nepřátele socialismu, u okénka výkupu lahví jedné z pardubických samoobsluh. Já tam po odpolednech jako gymnazista vydělával na knížky, on tam po dopolednech jako jinde nezaměstnatelný vydělával na chléb a sůl a svoji malou dcerku. Nebyla to dobrá doba, ale pro mě znamenala moc. Bohdan Dvořák mě učil číst dobré autory a přemýšlet. Jednou jsem ho zastihl při předávce směny u flašek s knihou Michaila Bulgakova, Mr. a Markétka. Zeptal jsem se ho s tupostí 15 letého, proč čteš ruského spisovatele, když přece kvůli ním si nesměl dostudovat. A Bohdan na to odvětil slovy, které jsem od té doby opakoval snad tisíckrát. Bulgakov na tom tanku neseděl udělal jasný a rázný škrt mezi tehdejší imperiální politikou té velké země na východě a vztahem k její obdivuhodné a veliké kultuře. Pro mě tím otevřel dveře k proporcionálnímu zvažování faktů a postojů. Dodnes mu za to nemohu být dost vděčný. Martin, jeho mladší bratr, narozený v roce 1956, chtěl být divadelníkem, ale dobové politické okolnosti mu to znemožnili vystudoval vysokou školu ekonomickou a já jsem ho poznal někdy v časech, kdy působil v jakémsi masokombinátu tuším, že v Březhradě. Byl vtipný, zábavný a nezávislý, jako Bohdan. Skoro. Jeho majstrštykem byl vyprávění o tom, jak se nad mašinou meloucí směs do poličanu promenují myšky a když náhodou nějaká spadne je semleta i s ocáskem a očíčkama a lidi pak za to v masně platí velké peníze. Proč na to vlastně vzpomínám? Přečetl jsem si dnes vyjádření ministra pro evropské záležitosti Martina Dvořáka, téhož, ale už nikoli téhož, o němž jsem vyprávěl. Vyjádření se týkalo toho, že nová šéfka Evropské komise Uršula von der Leyenová si přála, aby naše vláda za naši republiku navrhla dva kandidáty na komisaře, muže a ženu. Vláda však navrhla pouze ministra Josefa Siekelu ze stanu, stejně jako Martin Dvořák. Minister to v médiích, citují například novinky, komentoval takto. Otázka je, jestli je chytré nereflektovat ten požadavek Uršuly von der Leyenové, jestli ve snaze získat dobré portfolio by nebylo taktičtější vyhovět paní předsedkyni a dát jí muže a ženu. Jestliže se rozhodneme nerespektovat její požadavek, tak se může stát, že ona řekne, vy nerespektujete můj požadavek, já nerespektuji váš. A své vyjádření pointoval tézí, že postoj naší vlády je furianstvím. Úplně věcně vzato je naprosto jedno, kdo za nás bude v Evropské komisi zasedat. Před deseti lety to na počátku prvního mandátu eurokomisařsky vyjádřila Věra Jourová jednoznačně – eurokomisař tam není za svou vlast, nejbrž za Evropu. Za prvé a za druhé, komisař za početně spíše malou zemi, jako je naše, navíc neschopnou si stát za vlastními zájmy, jako třeba Maďarsko, Polsko a z části Slovensko, nebude mít absolutně žádné slovo, ničou nedosáhne, protože tak je ten bruselský systém nastaven, poslouchej a nepřekážej. A co se týče pohlaví komisaře nebo komisařsky, Alternativou k Síkelovi byla Danuše Nerudová. Její strašidelné výkony v prezidentské volbě i před eurovolbami ji diskvalifikují z čehokoliv významnějšího v jakékoliv exekutivní pozici. Spíše by byla jen jakousi další ozdobou na kolektivním trůnu a pokud by tu a tam promluvila, byla by spíš pro smích. Takže Síkela je východisko z nouze. To ale už každý ví. Jenomže proč se do toho plete tak nešťastně Martin Dvořák? Už zapomněl, že jeho patálie kádrového charakteru, kdysi si pocházeli z faktu, že tu a tam zastával furianské postoje a nebyl bezmezně poslušný, k čemuž teď nabádá celou vládu a ještě přitom vykresluje černé scénáře, jak nám to všemocná lajnová vykreslí. To jsou strašně smutné konce lidí, kteří se nechali koupit mocí, postavením a pocitem významnosti. Je mi tě opravdu upřímně líto, Martine. Následuje komentář Štěpána Chába. Proč se lidem nechce padnout za Českou republiku? Ve Švédsku znovu zavedli povinnou vojenskou službu, ale má jistá specifika. A právě švédská specifika zkoumají ostatní státy Evropy, protože mladých lidí v uniformě je prostě málo. Ve Švédsku takhle prověří letos 110 tisíc mladých dospělých před dovršením 20 let. A část z nich pošlou na povinný výcvik v délce od 9 do 15 měsíců, ať chtějí nebo nechtějí. A u nás? Obrátil jsem se na ministerstvo obrany s dotazem, kolik lidí využilo nabídku tzv. dobrovolného předurčení z české kotliny očividně zní. Ano, válčit je třeba, ale ať válčí jiní, my si to v klidu ocedíme závětří, jak je naším zvykem. Otázka je vlastně jednoduchá, ač provedení je trochu obtížnější. Jak militarizovat společnost, aby ochotně skočila do montérek války? Ve Švédsku v roce 2017 v reakci na anexi Krymu zavedli povinnou a genderově vyváženou vojnu pro čerstvě dospělé. V plánu bylo odvést do armády na výcvik 4 tisíce branců ročně. Tento rok si zvýšili cíl na 8 tisíc odvedených branců. A nepostupují jako my kdysi, kdy k odvodu musel každý a každý byl také odvedený. Pozvou si před odvodní komisi potenciální brance, letos až 110 tisíc hlásí politiko. Z nich chtějí vybrat 8 tisíc statných jedinců, kteří pak dostanou od státu Befelem narukovat na povinný výcvik. Zkoumá se jak fyzická zdatnost, tak i duševní zdraví. Ze 110 tisíc se pošle 100 tisíc zase k mamince po cukně, zbytek musí, ať mají plány jakékoliv, nastoupit na apelplac a několik měsíců se cvičit v umění vojenském. Švédskou metodu zkoumají Němci i nizozemci. Jestli se do Švédska upřel pohled i naší ministrině pro válčení, nevím. Předpokládám, že ano, protože takzvané dobrovolné předurčení se setkalo trochu s fiaskem. Davy se nehnou. Oslovil se Ministerstvo obrany s otázkou, kolik Čechů a Češek se k dobrovolnému předurčení přihlásilo. Odpověď přišla, dovolím si ocitovat. Ministerstvo obrany eviduje celkem 498 žádostí o předurčení pro doplnění ozbrojených sil, z čehož bylo 148 žádostí vyřízeno kladně. 31 žádostí záporně a 15 žádostí bylo vzato zpět. Zbývající 104 žádosti je v řešení. Odpověděl mi z ministerstva obrany MGR Roman Hrabačka. Ale možná jde česká obrana jiným směrem, když dobrovolníci se nedostavili. Hraje si s tím, že mladí většinou nemají peníze na rozhazování a tak přišla armáda s letní brigádou pro středoškoláky. 30 000 korun za čtyři týdny vojenského výcviku bez nutnosti se armádě upsat a bez povinného odvodu. Takový bonusový tělocvik v délce jednoho měsíce, kde si kluci a holky i vystřelí z flinty a život v uniformě jim bude denodenně představovaný jako ten nejlepší možný. Jenže jak psali se znám zprávy, většina branců vyrazila na letní brigádu v armádě kvůli penězům. 30 000 na brigádě nese žene středoškolák jen tak – a to obzvlášť, když jim nynější vláda tak šikovně zkomplikovala možnost si vydělat pokřivením systému práce na dohodu. Takže aby středoškolák mohl na brigádu, musí mít vlastně živnost nějak. Jinak se stane pro zaměstnavatele příliš nevýhodným. Není to Krista pána úmysl, aby středoškolákům nezbylo nic jiného, než vyrazit za brigádou do armády? Velmi hravá forma lákání do Monterey války. Možná lepší než ta ve Švédsku, kde se teď tvoří fronty před odvodovými komisemi s dospělými dětmi, kterým po boku stojí maminky s kapesníčkem a desátníka na chodbě, který nadřízeným běží pro kafe, přesvědčují slovy Pane generále, když ten náš Sven, on má na police ještě autíčka, přece bys to nenechal házet granáty a střílet tankem. A trochu se nám v tom pere taková nová kulturní revolta, kde je potřeba potlačovat toxickou maskulinitu a namísto jasně dané pohlavnosti zavádět do společnosti nebinaritu a transideologii, která je prosazovaná i státem. Na Prague Pride, který začíná příští víkend, přislíbilo Ministerstvo školství představit implementaci transideologie do školních osnov, jak informoval server i dnes. To, co jsme viděli na zahajovacím ceremoniálu olympiády v Paříži, asi, nevím. Třeba jo, nechceme vidět v armádě. Ona armáda, ta je stělesněním té nejtoxičtější maskulinity. Genderová rovnoprávnost je, mám pocit, v armádě jen jako takový ústupek době. A nevím, jak by se cítil, kdyby drag queen postávala s kulometem na nádraží a hlídala bezpečnost, Možná bych pro jistotu nevystoupil ani z vlaku, nebo se pokusil vysápat na obnažené koleje okínkem z druhé strany vagónu. Protože to, jestli ochranu společnosti královna plesu na nádraží chrání nebo ohrožuje, by bylo při nejmenším nejednoznačné. Švédsko jde vlastně správnou cestou. Zavést mírnější formu odvodů a vojenský výcvik. Země by nezávisle na politické garnituře měla být připravena sebránit. A kdyby se v České republice začalo vážně uvažovat o zavedení povinné vojenské služby, měl bych asi tendence se postavit na stranu těch, kteří souhlasí. S tím, že odmítnou odvod a odpracovat si ho na civilní službě by bylo pevnou součástí systému, už jen proto, že zrušením vojny a náporem nové kulturní revolty jsme jako společnost trochu vyměkli a ztratili pojem o hodnotách. A ona ta vojna v tomhle dělá divy. Vojáci jsou ve své podstatě, mám neodbytný pocit, skuteční vlastenci, kteří chápou hodnotu vlastní země, přísahají věrnost zemi. Takové chápání hodnoty vlastní země se z naší společnosti malinkovitácí. K naší škodě. Jen je smutné, že zatím vším je jen chrastění zbraní a tajúplný příslip věcí příštích, kde by vojáci hráli hlavní roli. A tam jsem nesmířitelně proti. Potomhle mě napadá otázka. Ruský voják ví, že když půjde do války, tak půjde položit život za svou vlast. Za jaké hodnoty půjde do války položit život bruselský eurounijní voják? A ještě jednou štěpán cháp. Konečně dopirátováno. Pirátské environmentálně nezávadné šlapadlo v poslední době namířilo tři hlavně děl proti vlastnímu trupu a se vší slávou vypálil. Minister pro digitalizaci zfušoval digitalizaci takovým způsobem, že by měl, skutečně měl, rezignovat a dát se na to své vysněné vysedávání v knihkupectví. Na ministerstvu, tam, kde měl pomáhat, škodí. Každé přespání v hotelu, apartmánu nebo kempu bude elektronicky evidované včetně informace o koho šlo a jak dlouho na místě byl. Počítá s tím novela zákona o cestovním ruchu z dílny Ministerstva pro místní rozvoj. Záznamy o pobytu lidí se budou archivovat minimálně rok a půl. Výhrady Úřadu pro ochranu osobních údajů ministerstvo neakceptovalo. Stojí k novele z Bartošova ministerstva na serveru i e rozhlas. Kde stát bere tu drzost rukou Ivana Bartoše zasahovat takovým způsobem mezi ujednání soukromé osoby a soukromého podnikatele? Že stát není schopný vybírat u hoteliéru a malých poskytovatelů ubytování daně? Co je mi do toho? Jeho neschopnost přece nemůže nahradit takové porušení osobní svobody. Státu je naprosto kulové do toho, kam a kdy jedu a zdaj jsem přespal na ubytovně nebo v pětihvězdičkovém hotelu. Kvůli této Bartošem prosazené praktice velkého bratra odešel od pirátů i jejich zakladatel Jiří Kadeřávek, což jen potvrzuje to, jak se z mladých a energických pirátů v čele progresivistů stal bludný holanděn, který jen straší obyvatele. Digitalizace dokladů, takzvané e-doklady. Aplikace v telefonu sleduje člověka a zaznamenává u koho a proč se prokazoval dokladem v mobilu. Bartoš slíbil, že to napraví, Nedodal, že jakmile taková možnost je, tak se i přes pozastavení může znovu spustit. Nedodal, že se někdo a na něčí rozkaz musel zabývat tím, aby údaje šly odesílat a občan mohl být sledován a zanechávat za sebou pro úřady čitelnou stopu. To není v pořádku, to je zvrácené uvažování. A nakonec průšvih největší. Digitalizace stavebního řízení vlajková loď pirátského gurua Ivana Bartoše za stovky jiných ocitují reakci města Olomouc. Ministerstvo spustilo systém v době, v jaké nikdy neměl být spuštěn a nereflektovalo na žádné z našich varování a žádosti o odložení a dopracování systému. V takové situaci očekáváme na druhé straně partnera, který nám bude nápomocný a ne naštění z či neschopnosti našich úředníků. Ti se totiž snaží dělat maximum proto, aby kvůli chybě ministerstva nevznikaly stavebníkům škody, říká primátor města Olomouce a místo předseda svazu měst a obcí Miroslav Džbánek. ano, primátor za ano, Může se tedy zdát, že jde jen o další přetahovanou mezi vládou a opozicí, ale podobné nářsky nad Bartošovým selháním zní ze všech koutů republiky a jejich stavební úřadů nezávisle na politické příslušnosti. Systém má tragické chyby, které velmi citelně znesnadňují práci na stavebních úřadech. Takovou práci, kdyby odevzdala soukromá firma, zákazník si o ní neopře ani hrábě. U státního úřadu, navíc vedeného Piráty, je to jedno. Může si do světa vypustit i nefunkční zmetek a nevyvozovat žádné následky, hlavně transparentně a s heslem Puste nás na ně na rtech. Neopakuje se hysterie, která přišla o nástupu digitální dálniční známky. Ta při prvotním náporu skolabovala, jinak fungovala a funguje dobře, jenže digitalizace stavebního řízení se potácí v problémech už měsíc a úředníci stavebních úřadů hrozí stávkou. Ivan Bartoš pak buď obvinuje úředníky z nespolupráce či blbosti, nebo vede plané řeči o tom, že chyby se vychytají. Jistě, vychytají se. Za půl roku, za rok ale logika přece velí vypustit do světa pouze takové řešení, které bude fungovat a zlepší dosud méně dobře fungující systém a samozřejmě v něm můžou být sem tam i mušky, které se za běhu opraví, ale ne celý nefungující systém, kterému chybí i ty nejzákladnější funkce, které předchozí systém obsahoval. Takový systém Bartoš nedodal a tedy jako minister pro digitalizaci nemohl selhat víc. To jsou tři zásadní selhání u pro piráty klíčových témat. Selhání amatérská, v případě sledování ubytování pak tragikomická. Bartoš by měl přes svůj vyšeptalý mladický elán odstoupit a jí zahřívat židly do nějakého kamenného knihkupectví. Levné knihy prý berou neustále. Stačí se přihlásit. A na závěr navážu na komentář Štěpána Chába nekorektním fejetonem. Proč? Protože piráti jsou prostě nejlepší. Jsou pomilování hodní. Protože jsou geniální. Podobně jako kdysi ti, co zavedli v USA prohibici. Politici na večírcích ve Slešňu pali koks a plebs měl mít smůlu. U nás už podmínky proto jsou – poslanci vesele šňupou v pracovní době na záchodcích a plebs má sušit hubu a cpát se chroustama. A ještě jeden příklad. Gorbačov neblahé paměti zase zavedl suchý zákon. Kam to vedlo je notoricky známé, což dokázal i ten západem adorovaný ožrala, který se dostal do čela rozpadajícího sovětského svazu po něm. No a piráti jdou v jejich stopách zatím jen od desáté večerní. Prosazují totiž plošný zákaz prodeje alkoholu po zmíněné desáté večerní a navíc další regulace související s alkoholem. Něco jako za dob všech možných druhů socialismu, kdy hospody zavíraly v deset večer. Jo a to si ještě vzpomínám na období, kdy se nesměl alkohol prodávat před desátou dopolední, takže ti drdaři jsou vlastně lidů milové. Plošný zákaz má samozřejmě svoje opodstatnění a myšlenkovou hloubku, protože tím bude zcela jistě zajištěno to, že občané nebudou zbytečně flámovat, ráno budou stávat odpočatí a z čerstva a nadšeně napochodují do příslušné montovny, čímž ještě více podpoří budování hodnot v kapitalistickém vlastnictví. Zcela jistě, po tom, co se pirátskému Bartošovi zdárně podařilo dokončit to digitální stavebnictví a on samým štěstím povyskočil, přičemž následně opět upadl na hlavu, má čas na další vymýšlení pro občany přínosných pitomostí. A aby v tom nebyl sám, tak na povel upadli na hlavu i jeho soukmenovci. Takže je možné, že se vytasí s heslem Večer správný pirát chodí chlastat na privát. Svazáci z padesátek měli takové fajn heslo. Američanům nenaléváme. Protože piráti jsou pohrobci těchto svazáků, tak půjdou do toho se stejným léčmírně upraveným heslem, totiž dezolátům a chcimírům nenaléváme. Na mátkou ještě napadá úprava dalšího. Například heslo Máš-li dlouhý vlas, nechoď mezi nás, by se dalo parafrázovat asi takto. Máš-li velkou žízeň, nemáš naší přízeň či daleko lepším úderným heslem, které by mohlo být takovým signálem do lepších časů. Nechlastej, šňupej. Jen pro upřesnění potřeba dodat, že tehdejší svazáci, ať byli jací byli, tuhle zemi budovali, zatímco tihle ji pomalu, vlastně už rychle, likvidují. Další z důvodů, proč chtějí plošně zakázat celé republice prodej alkoholických nápojů po desáté večer, možná tkví v tom, že by pak po 22. hodině místo chlastu uzákonili povinné užívání drog všeho druhu. Odpůlcům tohoto pirátského nápadu lze vzkázat, že je to navíc výborný nápad pro řešení snížení nezaměstnanosti, zejména z řad všelijakých netáhel a budiš k ničemu z pirátských řad, nebo se tím otevírá prostor pro nový obor. Vznikne tak spousta nových pracovních míst pro kontrolory, řízených nějakou novou neziskovkou kteří budou zjišťovat, jestli už je všude zavřeno a zda například Ukrajinci či muslimové a jiní pro tuto zemi přínosní imigranti tenhle blahodárný pirátský zákon dodržují. Bude-li někdo tvrdit, že například Korán muslimům zakazuje pít alkohol, nechci laskavě uvědomí, že nasávat ve sklepě mohou, protože tam jejich nejvyšší nedohlédne a to, co nevidí, to oni mohou. Navíc to lze zdůvodnit tím, že se před káfiry přetvařují, aby je uvedli v omyl, a to je také žádoucí, tak proč by nechlastali? A poté, až tenhle zákon bude fungovat a platit 24 hodin denně, tak se rozšíří i požadavek, který jsem již předeslal, na zvýšení kvót pro pracovní místa na kontrolory a bude se samozřejmě muset navýšit rozpočet pro dané neziskovky. Pravdou ale zůstává, že Piráti od nepaměti, alespoň tak to vidíme ve filmech, chlastali jak nezavření, takže jak je to? No, jak by bylo? Jako vždycky, podle hesla my můžeme a s vámi holoto zatočíme. Ovšem pravdou také zůstává, že Piráti se nezúčastňovali voleb a pokud byli chyceni při svých nepravostech, většinou končili na ránech. Jen si myslím, že by měli obyvatelstvu pro zlepšení imič ukázat svou laskavou tvář a podobně jako námořníkům, což bylo tak nějak zvykem, přidělovat pravidelné dávky rumu, protože bez něj se to jejich vládnutí prostě nedá vydržet a přežít. Suma sumárum. Zhulení devianti válející se po ulicích a v parcích nevadí, dát si panáka nebo pivo po 22. ano. Podle toho, jak se ti pošahanci chovají, tak za chvíli zakážou sex mezi mužem a ženou a naopak. U zákoní povinnou změnu pohlaví a sex bude povolen jen mezi osobami stejného pohlaví po případě s nebinárními, ale to jen v případě, že se kontaktní osoby prokáží pavým pérem zapíchnutým do zadnice. Vše ostatní bude postaveno mimo zákon a trestáno odnětím svobody, v čemším Rakušan a Brusel pomáhají. Amen. Jen nezapomeňte, milí spoluobčané, jim to tam zase u voleb hodit klidně si mě kritizujte. Tak a jsme na konci dnešního pátečního dvouhodinového monitoru a protože doufám, že vás nenudil, tak se příště sejdeme zase. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí. Ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.